Roblox Studio mě baví. Hlavně musíš být zase šťastný. Studio game, baví mě každá studio game. Když hraješ v Roblox Studio, začneš si tam vytvářet studio. Moje studio hraje nejlepší, stáhni si a běž do Robloxu Home. Roblox Studio Game, hlavně, že mě baví Studio Game. Roblox Studio Game. Mám hodně her za sebou vytvořených. Studio Game. Hlavně, když jsem vytvořil parkour, začal jsem ho skákat. Pak, když jsem umřel, tak jsem se naštval. Roblox Studio mě baví. Hlavně, když skákám. Parkour vytvořený. Můj parkour na privátě serveru. Tak hraju a vypínám nahrávání.